Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se podíváme na takzvaný instrumentál. Co to je instrumentál? Když se zeptáte Čechů, jestli vám můžou vysvětlit, co to je instrumentál, tak většina z nich asi nebude vědět, o čem mluvíte. Češi tomu totiž říkají sedmý pád. No a pádová otázka k tomuto pádu je forma slova kdo je kým a forma slova co je čím. Kdy instrumentál neboli sedmý pád používáme? Takže teď nejprve budeme mluvit o použití. Takže za prvé je to po určitých předložkách. Konkrétně a hlavně je to předložka s. Takže jestli vidíte předložku s, tak normálně to je s kým, čím. To znamená, po ní bude instrumentál. Další předložka, po které se používá instrumentál, je před. Ale to není vždycky. Před taky může být s akuzativem a o tom ještě v této lekci, v 17. lekci učebnice Česky krok za krokem, budeme mluvit. Další předložka s instrumentálem je mezi. Za, potom pod a nebo nad. Tak, všechny tyhle předložky můžou být taky s akuzativem. Jsou používány s instrumentálem, jestliže odpovídají na otázku kde. Ale předložka před se taky používá, když odpovídáte na otázku kdy. Tak dáme si pár příkladů. Takže například Adam chodí s Evou. To znamená, Adam a Eva jsou pár, jsou partneři. Nebo mluvím s kamarádem. Nebo piju čaj s citronem a podobně. Před, tak zkusíme místo. Čekám před školou. Kde čekám před školou? Nebo viděla jsem ho před týdnem. To znamená, už je to týden od momentu, kdy jsem ho, nějakého muže, nějakého člověka viděla. Tak mezi kým čím, například mezi gaučem, tam obvykle musí být dvě věci, takže mezi gaučem a křeslem je stolek. Za
parkuju, to znamená moje auto stojí za hotelem. Pod, kočka leží pod stolem. No a nad, například nad postelí visí lampa, nebo nad postelí je lampa. Samozřejmě můžou být i nějaké fráze, kde je sloveso plus předložka, jedna z nich, plus instrumentál, a není to odpověď na otázku kde nebo kdy, protože to má jiný smysl. Ale teď se budeme koncentrovat hlavně na tyhle předložky, když mluvíme o pozici, a na předložku s, to znamená jako spolu. Dál se ale instrumentál používá taky po slovesech, když mluvíme o nějakém instrumentu, proto instrumentál. Česky můžeme nazvat instrument nástrojem. Česky říkáme, že to je jako nějaký nástroj, anebo taky můžeme říct prostředek. Tak tady to asi rozdělím na dvě varianty. Za prvé jsou to slovesa pohybu. Když jsou to slovesa pohybu, tak je to nějaký dopravní prostředek. To znamená například jedu autem nebo cestuju vlakem. Ale může to taky znamenat, kudy jdu. Například jdu parkem. To znamená jsem uprostřed parku, nebo jdu z jednoho konce parku na druhý. Nebo například vlak, nebo auto, autobus jede tunelem. Takže je někde uvnitř a jede z jednoho konce na druhý. A potom to můžou být taky jiná slovesa. A vy prostě říkáte, čím něco děláte, co používáte. Například píšu tužkou. Já teď píšu tužkou. To je tužka a já používám tužku a píšu s ní. Nebo jím lžící. To znamená jím polévku a používám přitom lžíci. Nebo může být taky například mávám rukou. Například nějaký člověk odchází a já na něj mávám, říkám ahoj, měj se hezky. Nebo naopak chci, aby ten člověk přišel ke mně a mávám halo, ahoj, já jsem tady. Takže mávám rukou. Tak a myslím, že jako příklady to stačí. Takže tady používáme instrumentál.
A v dalším videu se podíváme na formu instrumentálu. Tady už něco můžete vidět, OOM, takže v příštím videu to nějak rozdělíme a uděláme si tabulku. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc vděčná, jestli mě podpoříte taky finančně. Můžete to udělat přes odkaz, který dám tady do karty a do popisu videa přes PayPal, a nebo se můžete stát mými patrony na Patreonu. Díky moc. Krásný den!